Uhlík. Hudbu složil Jaroslav Uhlík. A představte si, dnes pan Jaroslav Uhlík má velké kulaté narozeniny. Ví někdo kolik? 80. 80. Opravdu dneska pan Jaroslav Uhlík má 80. narozeniny. A já si myslím, že pan Jaroslav Uhlík je opravdu skvělý skladatel. A my mu pošleme zdravici. My ho pozdravíme a popřejeme mu všechny řeči k narozeninám. Ale pozor, dneska ještě jedeme na zájezd do Jablonce. Takže jsem zvědavý, kdo bude lepší. Jestli tady v Praze, nebo v Jablonci. Ano. Takže my mu popřejeme. A teď už to předám tady naší princezně. A musíte být opravdu hluční a krásně to říct panu Jaroslavu Uhlíkovi, který má dneska 80 let. Tak jo, když znáte takovou tu písničku, jak nemám přánění, jo? Tak to si dáme. 3, 4. Já